Tropico Palm Beach. Špinavý hygie z palmovky. Dobrý den, ahoj. Ahoj tě, vítejte tady v najevišti divadla pod palmovkou s náma spolu. Opět náš legendární podcast. Opravdu to budeš říkat vždycky. Bohužel je tady Jakub Albrecht, Tereza Dočkalová, co to děláš s náma. Máme tady dneska special hosta. Taky, jak jste se vyspali? Docela blbě. Člověče, jsem na mateřský, tak moc nespím. To jsem se bál. Já jsem si bucnul po o a jsem dobrý. Po o. Bucni si i za mě zítra. Děkuji. Dobře. Ano, je to tak, teda, kolikátý teda podcast máme dneska? Asi 12. nebo 13. je to jedno, vždycky to říkáš, vždycky se spleteš. To je pravda. Ale ty si řekl, že řekneš dobrý den a Tereza převezme žezlo. Tak ano, udělej ten oslý můstek, prosím, který vlastně ti nemám žádný ten ostrůvek, ze kterého by vycházel ten oslý můstek. Právě nevím, jestli jsi seznámen s tím, co vlastně oslý můstek znamená. To znamená, že někdy ten most se musí přes něco udělat. A já ho teď vlastně vůbec nemám na čem postavit, ale nevadí. Tomáš, chtěl říct něco v tom smyslu, že proč jsme se tady dneska potkali a proč zrovna s naším hostem? No, to bylo tak. Miluju tady ty historky a já jsem řekla a on řekl a já jsem a on řekl a na jednu takovou já se zrovna chystám. Nasypte do těch posluchačů. To takhle přijde naše PR holka Eliška k nám do herecké místnosti, ano, skutečně takovou tu místnost tady máme, a říká, mohli bychom něco udělat, něco, mohli bychom prostě něco dalšího udělat. A já říkám, co, no, mohli bychom někomu pomáhat. A jako, komu? No, a ona na to, no tak třeba matkám samoživitelkám. A já na to, počkej, ale těm pomáhá Nora Fridrichová, oni už tady totiž možná žádný nejsou, protože jim fakt hodně pomáhá. No jo, to je pravda. No takže bychom se s ní spojili, a ona na to, no jo, tak já ji zavolám. No a pak jsme se nějak bavili, viď? Ale čím bychom jako my pomáhali? Hadry máme hnusný, viď? Prostě. Prachy nemáme. Jako, co budeme dělat? No můžeme nabízet vouchery na představení. Ty, ale to je dobrý nápad. A já na to, no to je výborný nápad. Ale jak se to bude jmenovat, celá tahle kampaň? A najednou v té herecké místnosti sedí Jakub Albrecht a učí se zkrocení zlé ženy a řekne MCBP. Děvčata se zděsí. Cože? A Kubo? No a děvčata se zděsí, já říkám, no MCBP, to je prci, že jo? Matka, co bych píchal, to je opravdu ošklivé slovo, to poslední. I vlastně to celé sousloví. Ale mohli bychom to dát, že by to byla matka, co bych podpořil. No a už to vzniklo dál a už se to začalo nabalovat. A skončili jsme až tady, jak říká Tomáš, na jevišti divadla pod Palmovkou s naší dnešní hostkou, kterou je Nora Fridrichová. Dobrý den, Noro. Dobrý My večer. Vás zdravíme. Dobrý večer. Máme takový dlouhý úvody, tak se omlouváme. Jak se vám líbil náš oslý můstek? Používáte taky? Já jsem jich zaregistrovala řadu, takže jako všechny byly dobrý. My to taky občas používáme, jo? Ale u těch novinářů ty oslí můstky jsou občas dost plý kliše, takže my je zároveň nemáme rádi, protože ono to je dost poznat, že to je jenom nějaká jako vycpávka mezi něčím. No, jo? Proto my to právě nejprve pojmenujeme. Teď bude oslý můstek, aby to bylo ještě trapnější. OK. A dobrý. No, vy jste tady v divadle už týden s vaším šatníkem, je to tak? Protože to je taky vlastně docela srandovní. Protože, to je bizarní záležitost. Ano, no, protože, naše Eliška se vám přesně... Tak protože ta vaše PR holka to probrala s vámi a pak volá mě a probrala se mnou tu záležitost ohledně MILF, což je teda... Že... Mother I'd like to finance. To není ten správný výklad. Ten správný výklad je Mother I'd like to fuck. Správně. Ale my jsme to tak nechtěli. A ty jsme to probírali a já říkám Elišce, najednou mě to jako osvítilo a já říkám, a vy teď máte něco v divadle? A ona říkala, no my máme volno. A já říkám, no my teď totiž na Květen hledáme prostor se šatníkem. Šatník to je ta záležitost, kam Pražáci nosí oblečení a maminky a tatínkové si ho odnášejí zase. No a tak jsme tady už týden. Ale dneska maminky nebyly. Oni tady pracují, moje maminky, nebo naše maminky. My jsme se koukali právě na Fermanu, že jste dneska celý den napsaná tam na studiu u nás nahoře a vy jste nás potom vyvedla z omylu, protože mámy tady nejsou.
včera ani dneska nebyly, protože byly přijímačky na víceletá gymnázia, takže maminky dneska zařezávaly s dětma a držely jim palce a večerně psali, že už jsou rády, že to mají za sebou. To je dost stresující záležitost, to čtyři ty přijímačky na víceletý gimply. Takže dneska jako velká úleva v mnoha rodinách. Aha. A oni tam s nimi tráví, jak dlouho trvají ty přijímačky? Tam s nimi dva dny, protože jsou vlastně, aha, máte ty dvě volby, takže dva dny. Aha. Ale problém specificky v Praze je ten, že máte extrémní převis, jakože třeba na tom gimplu berou 30 a hlásí se třeba 500. Jo? Takže jako pražský rodiče z nějakého důvodu mají pocit, že právě to jejich dítě je to nejvíc talentovaný na to víceletý gymnázium. Takže se hlásí úplně všichni. To se v jiných městech neděje tak, ale tady jo. No. To zní jako pražský rodiče. Teď teda nechci říkat, že maminky si to myslí, tak jo. To bych tam nechtěla podsouvat. Každopádně, ale je to velký stres, protože hodně dětí vlastně prochází drsně vlastně tím prvním životním sítem. Takže třeba já ty víceletý gimply nemám jako ráda vůbec. Hmm. Protože to je jakoby napínavý vždycky dost, každý rok pro ně. No, často je to velký zklamání, když se to nepovede. No, že? Je to tak, ale opravdu. No. Já naštěstí jsem ani na ty přijímačky nešel. No a tento týden ale byly taky přijímačky na školky, do školek, jo? Ano, Tomáš, co jsi řekl svému synovi, když se ho vpouštěl na přijímačky na školky? Frede, dneska si život, zaspívej hezky písničku. A prej to dopadlo dobře. Jakože byl přijatý, jo? Ano, byl přijatý. Byl neskutečně těžký přijímačky teda. A je to vlastně hned nedaleko jeho domova jenom přes šestiproudovou silnici, takže to je ideální místo na školku. To zní jako, když bydlíš u dálnice Praha-Brno. Ani tady není šestiproudová. No dobré, ale kdybych já měl úplně dělat ze sebe ještě Karla Šípa, člověka, který vede rozhovory tak, že se dělá, že tomu ničemu nerozumí. Tak Noro, prozraďte vy teda, co to ten šatník přesně je? Já se přiznám, že já jsem do toho proniknul až vlastně nedávno. A chtěl bych slyšet vlastně vaši story, nějak, jak vás to napadlo a co to přesně je, prosím. No mě do toho navyklala kamarádka, tak, protože takhle to bývá vždycky, že mě vždycky do něčeho někdo naveze, mě to natchne, přijde mi to jako hrozně jednoduchá záležitost, tak to jako spustíme, pak mě to zavalí a jo, vždycky mě to zavalí, to je bohužel tak, ale třeba ten šatník, ten je zatím nejlepší, co jsem dělala a dělám to s kamarádkou Verčou Linkovou, protože obě dvě máme doma hromadící se tašky s dětským oblečením, který nám pořád někdo strká a už jakoby jsme nevěděli, kam s tím. Aha. Takže jsme se domluvili v kasárnách Karlín, že jsme otevřeli na začátku března šatník tam. Uspořádali jsme jako sbírku pražskou a během dvou dnů tam Pražáci donesli asi 4 tuny věcí. To bylo až stresující, protože tam byla najednou obrovská hora tašek. A jako to strašně dlouho trvá, než se to rozstřídí. A vy s kámoškou jste to museli rozstřízovat? Ne, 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 jako lidi z kasáren Karlín to udělali. No. Takže tady to budeme dělat my. Aha, ne, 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 už ne, to ne, chápu. Ne, během březnu to dělali lidi z kasáren Karlín a moc jim za to děkuju. A od dubna už jsem vyhlásila vlastně, že se můžou přihlásit maminky, protože oni se stejně hlásili, ty maminky, že by chodili pomoct. Což bývá tak, že lidi, kteří potřebují pomoc, nebo je dobrý jim pomoct, tak oni zároveň ti lidi sami chtějí pomáhat. Takže oni se dost i nabízeli, jako, že budou dobrovolničit, ale já mám totiž už rok charitativní sbírku na nákupy a mám tam miliony korun. Já tam mám hodně peněz už jakoby od veřejnosti nazbíraných a já rodičům samoživitelům klikám nákupy. Takže já jsem maminkám nabídla, že můžou chodit třídit a za každou hodinu pomoci dostanou jakoby 200 korun v tom nákupu. Jako bonus, a, jako slevový letáček. No, jako něco za to, protože nemám jakoby peníze, abych jim zaplatila brigádu, ale nabídla jsem ty nákupy, ale to vyšlo, protože se hned přihlásilo obratem asi 70 maminek, jo. Fakt bylo o to veliký zájem a já už mám dneska jakoby partu velkou, která jakoby rotuje, že se střídají, aby prostě si každý něco mohl přijít pomoci a to. Takže já už mám dneska jako bezvadnou partu a s těmihle maminkama jsem přišla sem, protože v kasárnách Karlín jsme skončili na konci dubna. Teď měsíc budeme u vás a od června budeme v pražské tržnici už ve svým trvalým prostoru. Tam vlastně čekáme na uvolnění se na haly. No, tam budeme. Ale jsme moc rádi tady a s tou Eliškou to vlastně vzešlo úplně náhodou a musím vám říct, když jsem maminkám napsala, že jdeme sem, tak spousta z nich psala, ale byly to takové ty typické maily. Je, než jsem se vdala, tak jsem tam hrozně často chodila. To bylo jako nejtypičtější odpověď. No, jakože vlastně, jakože rodičovství s spousta věcí končí. No, vlastně. Což je i hrozně hezký přesah, že už to není jenom o té sociální pomoci, o tom pomoc člověku v té největší nouzi, ale když už z té nouze třeba trošku vybředá, tak ho obšťastnit i tady divadelním uměním Divadla pod Palmovkou, ne, že to je hezké jako přesah, že to jde dál, že no a to divadlo dneska spustilo právě tu věc, že lidi můžou, maminky
vlastně ty naše maminky ze Šatníku pozvat na divadelní představení, koupit jim vstupenku a prý už to běží, jakože, no. Respektive to vím, že to běží, ale že to už má první úspěchy. Jak Eliška říkala, že dneska se to spustilo a už tam je nakoupeno pár vstupenek, no. A jakože to docela jde. A holky měly velkou radost, no, to mi i psali. Takže kupujte vstupenky matkám. Tak asi když naběhneš na podpalmovkou.cz, tak tam asi najdeš právě tady tu kampaň. Vy jste zmiňovala, že klikáte nákupy, to má něco společného právě s Šatníkem? No já mám... Co je klikat nákupy? Jo, to je důležité klikat. No já mám vlastně dlouhodobě klikám nákupy na... A teď já je obvykle nezmiňuju spolu, protože se to nedělá, teď to udělám výjimečně. Já na rohlík.cz anebo na košík.cz klikám vlastně jídlo. Nebo věci, co tam je hodně i drogerie, vlastně tam je spousta věcí, co oni si mi napíšou, co potřebuje, já to jako naklikám a vlastně druhý den jim to přijede. Taky to tak klikáte? Vy to sama klikáte? No. To si klikáme taky, ale vy to posíláte někomu jinému. Já to klikám jenom no, je pro to, sebe. Já mám ten, co dělám teď rok, takže klikám takový uninákup a to zabere opravdu třeba, se vším všude to zabere tak dvě minuty. Jste no. Hodně zkušená taky. Takový ten uninákup, mám šablonu, mám nákup asi za kolem 4000. Já tam mám nějaký slevy, takže to přesně nevím, ale kolem 4 to je. A to jedu jeden dokola, jo? Tam vždycky jenom vypadnou nějaký kolinka, tak přihodím jiný kolinka, a takže to trvá dvě minuty. Ten maminkám ty nákupy, protože každá chce něco jiného a ideálně po položce jedno mango, kdo zrání, a to jsou jako takové zajímavé položky, tak tam mě to trvá tak 20 minut, takže tyhle ty nákupy jsou jako delší. Wow, jo? To je super, že to děláte, no. To je dobrý. A teď to je super, takhle. Protože tam třeba teď tam je sezóna, takže třeba tam je na obou těch prodejcích, ty jsou třeba velikánský, já jim dávám bonusy holkám, jo? Že třeba tam je velikánská kilo jahod. A ono to je taková ta velká, přepravka. Aha. A to si nechtějí. A ty jim to jako pošlu k tomu. A to oni z těch jeho třeba mají hroznou radost. Bonus. Protože to je takový velký, to je červený, že? To je takový jako výrazný. A vypadá to hezky. Člověk najednou, wow, no, jahody, to je plný košel. A nebo dávám gíčko velký jako bonus. Jo. To je to přepuštěný máslo. Protože to jsou ty věci, které moje nekupujete moc, že? To je takové, to jsou taky položky, které si člověk jako nemá normálně v sortimentu ve svým, že jo. Ano, to je pravda, no. My jsme slyšeli totiž rozhovor s váma u Lucie Výborné a tam jste mluvila o tom másle, protože když člověk nemá peníze, tak se stravuje dost... Má margaríny, no. Trešově, dá se říct, no, že moc čerstvých věcí tam není. Takže z toho asi mají potom lidi velkou radost. Tam třeba do toho uninákupu dávám asi dvě nebo tři másla, protože ona hodně, když vám prostě přijde nákup za několik tisíc, a to já jsem ho nikdy neviděla, protože já se taky neobjednávám teda pro sebe nákup za několik tisíc, jo. Ale ono to má i takovou tu psychologickou, že vás to úplně jako ohromí. A když někomu přijde nákup za 4-5 tisíc, tak ty lidi se často jako rozbrečej jakoby radostným šokem. A to si myslím, že je dobrý docela, jo. Že to jako v tu chvíli si člověk říká, a mám jako něco vyřešeného, protože se mu ta lednice úplně jako zarve. A to pro lidi, kteří nemají peníze. Tři na měsíc, mě to dojímá no, taky, no. Já to jsem to nedostal, že to by se taky těšil. A Noro, kdy vás napadlo, že samoživitelé, rodiče jsou ti, kteří potřebují pomoc? A před několika lety já jsem vstoupila do jedné facebookové skupiny matek, ale jenom proto, že jsem se někde dočetla, že tam se dají darovat věci po dětech. Což určitě narážíte na to samý, že vlastně kam s nimi, jo? Protože prodávat to je hrozně únavný a jako dávat za stovku hupacího koníka je fakt, jako na to nemáte čas, protože se dohadujete a pak ty lidi nepřijdou, to nemá fakt cenu. Jo? A je toho strašně moc na trhu, speciálně po mimi, jo? To, a nikdo to nechce. Takže já jsem vstoupila do téhle skupiny, že to tam budu nabízet, ale jak jsem jakoby novinářka, tak samozřejmě hned, jak jsem tam vlezla, to vím, že byl první dojem z toho. Hned se na mě vyvalala ta hrůza, protože jak ty matky tam byly spolu a bylo jich tam tenkrát 4000 v téhle skupině, tak oni dost otevřeně spolu řeší takový ten daily life problems, jo? Jako takový to, jakože přišla vám prostě nedoplatek za elektřinu, jdu vám ji uříznout. Nebo vypadla mi pračka, takže peru v ruce a dávala tam fotku matka plný vany prádla, naloženýho, že jo. A teď oni tam řešili, nebo jak uvařit zapade. Jo, to byla klasika úplná. A já se přiznám, že jsem si vlastně jednak uvědomila, že se mám dost dobře a jednak jsem si uvědomila, že vlastně o tomhle se moc neví, jak ta chudoba s těma dětma vypadá, že to je docela tristní. A tím, že tam jsou ty malí, tak je to nepříjemný pro okolí vlastně tohle to zjišťovat, že to takhle je. Jo, že my často tu chudobu vůbec nevidíme. Já jsem třeba nějakou dobu poté, po tomhle, když jsem začala, já jsem o tom začala natáčet, já jsem tam jako nacházela docela témata. A nějakou přišla dobu... jste tam s bodičkama? A odcházela jsem s reportážima, no. No a takže ta podpora pak vyplynula. Jo, pak jsem natočila takový video s různýma známýma ženama, samoživitelkama, hodně tam bylo samoživitelek, už dvě videa vlastně máme, kde jsme jakoby vyjadřovali podporu.
A pak si vzpomínám, že jsem třeba jednou jela na ubytovnu k jedný mámě, to bylo na Kladně. Kladno je tím dost jako nechvalně, nebo nechvalně, v Kladně je prostě 22 ubytoven legálních a nemluvíme ani o těch nelegálních. A já jsem jela na jednu z nich a to byl pro mě úplný jako šok. Jako to byl pro mě sociální šok. Na to nikdy jako nezapomenu. Já tam jela ještě se svýma dětma, protože jsme tam jeli obdarovat maminku a teď jsme tam prostě byli uprostřed nějaký díry hnusný, jakoby opravdu smradlavý. A myslím si, že běžný člověk není chudobě takhle jakoby úplně blízko, že s ní není konfrontovaný, takže je to docela příjemný o tom nevědět. A když to pak jakoby vidíte, tak si říkáte, no tak jako to vás ani nenapadne, že, jakoby, že to u nás je takhle. Jo? To si myslíte, že je v nějakých jiných zemích, v zemích jiného typu třeba. Bývalým Rusku a tak. Takže, a víte třeba, jakože, kde třeba v tom systému je teda chyba, že takovýhle matky s malýma dětma jsou v takový nouzi? Jakože no, v legislativě nebo v čem to je? No jako často se říká, že stát na ně jako nemyslí, je to možné, jo, ale pravdou je, já na to mám celkem jakoby jednoduchou odpověď, já vidím prostě obecně největší problém v bydlení. Protože tyhle ty samoživitelé z víc než z poloviny bydlejí v pronájmech, nemají vlastní byty, třeba speciálně ty ženský odcházejí od partnera na ulici, jo? Jakoby ten byt patří třeba partnerovi. To tady je prostě nějak sociálně rozdělený plus minus, jo? Že ty ženy častěji jsou bez toho bytu. No a pak, když vlastně máte malý příjem, ještě vám třeba nechodí alimenty a do toho si musíte vezmete komerční pronájem, tak ty jsou dost drahý ty pronájmy, jo? Jako jsou. Takže vám to pak spolíká vlastně většinu. Takže není vytvořená síť nějakého sociálního bydlení? Není. Ale to začíná se stavět. Teď třeba je novinka. Magistrát Prahy oznámil, že si pronajme spoustu bytů v Praze od privátních pronajímatelů a bude podpronajímat vlastně sociálně slabým. Protože těm sociálně slabým často pronajímatelé nechtějí byt pronajmout. Bojí se, že ho zničí nebo že nebudou platit. Speciálně matky s dětma samoživitelky mají problém sehnat pronájem. Já to chápu, protože pronajímatel se bojí, že ona nebude mít na činži a on pak bude za sviňáka v úzovkách, že ji vyhazuje na ulici. Jo? Že nechce se dostat do toho etického dilematu. Nechce si zašpinit kanu. No. A to se nějak ví, že kdo je matka samoživitelka, tak to ten člověk, ten majitel bytu ví snad? No, tak když řekneš, kdo tady bude bydlet, já se svými dvěma dětmi. No, tak to je potřebný. A to, že dostává třeba matka samoživitelka, je žena, která nedostává ani alimenty. I otec samoživitel může být. Ale může dostávat. Panuje určitý předpoklad, že se může snadně dostat do tísně, protože prostě ten příjem má nižší na tu rodinu. To je jakoby statisticky je i už jako spočítaný, že má i ti samoživitelé. Plus alimenty jsou tady nastavené strašně nízko, podle mě. No, průměrně asi 2,5 tisíce, no, to je strašně málo. To za to prostě fakt jako velkou diskotéku neuděláš. Ticho. No výborně, a teda, když jste přišla do této skupiny, a já jsem se teda lek, že se na vás něco vyvalilo, že se na vás vyvalili právě i tady tyto ženy nebo mužové, jestli se nelekli, že právě sem nám přišla Nora Fridrichová, novinářka, neměli z toho strach, pochopili rychle, že jim chcete pomoct, když jste přišla na tyhle ty nápady, na tuto pomoc, tak přijali to dobře? Jo. Udělala jste vlastně. Já myslím, že holky se umějí jako domluvit mezi sebou. Navíc takový to, teď to neberte nějak zlé, pánové, ale to ženský síťování docela funguje. To myslím, že Tereza má podobnou zkušenost, že to jako holky umíme, jo. Uh-huh. My jako nejsme moc v těch pozicích tady, v téhle zemi. Ale to nás se před náma teprve, jo. Jako typický příklad je, že vlastně soudkyně víc než soudců. Ale pak v té hierarchii, čím jdete výše, tak ubývají soudkyně a přibývají soudci. Jo, že? Vyšších už se dostávají jenom muži. Jenom soudci. Říká se tomu skleněný strop. Skleněný strop. Myslím, že jo. Ale jakoby ženy se síťují, takže to... A zároveň ty matky samoživitelky si zpravidla dost pomáhají sami mezi sebou. To je taky zvláštní, že oni si mezi sebou posílají věci a dárky si třeba posílají, protože třeba od nikoho jiného nepřijde ten dárek a tak. Jako to ženské síťování je jako fungující velmi. A máte tam nějaký podvodnice nebo podvodníky? Jo, už jsem hodně narazila. Jsou lidi, že chtějí to vysát, jo? Že by chtěli dostat takhle velký dárek. A to se stalo hodněkrát, to jsem jakoby stahovala dary od třeba maminky, no. A jako zažila jak jsem jeden... Jak to jako přišlo, jako že vás podvedla? Ono to často, no, protože třeba... Tak můžu popsat jeden případ, ten je teda fakt jako speciální, jo, protože tam opravdu ta maminka dlouhou dobu velmi důvěryhodným způsobem všem popisovala závažné diagnózy svých dvou dcer. Jedna byla cystickou fibrozou, druhá byla onkodiagnózou.
Takže ta žena opravdu jako nazbírala strašně moc pomoci. A to no, jako by je morbidní, bylo to skutečně morbidní. Že o nemoci vlastních no. A prasklo, jak ono to prasklo. To se stalo před půl rokem, to prasklo, podle mě. Se, někde někoho prasklo. To se dostalo i do blesku tohle, tenhle ten případ. A to jsme pak všichni stahovali věci, i nábytek jsme o tom stěhovali. Třeba, no, to bylo teda a jako... Jakože se přišlo se na to, že jakoby peníze má, že příjem má a že děti nejsou nemocný. Jak ono se na to přišlo? Jak ono se na... Já si to nepamatuju. No bylo to nějaká náhoda, jo? Ale ony ty ženy totiž mají dost jakoby kontrolní schopnosti, jo? Že prostě tam něco začalo haprovat. Já už si nespomínám, kdo na to přišel. No prostě to prasklo. Ta žena jakoby skončila i na policii kvůli tomu. Ale co mě přišlo fakt drsný, byly ty diagnozy. No, že si teda to, si jako, teda to je divný, no. To mě přišlo úplně jako... Mohla slevit, že? A stejně by jako asi dostala víte, nějaký dárky. Na to přišlo, protože ona se totiž trošku zapletla do těch lyží, že si objednávala různé velikosti oblečení. A teď najednou jsme řešili, a kolik je teda ty dceři, ve třetí nebo v sedmý? A teď jsme hledali různé fotky a teď jsme říkali, a ze kterého roku je tahle to malý dítě? Najednou vlastně tohle to přestalo jako fungovat po nějaký době, ta legenda. Detektivní práce, no, že ještě s fotkama. No, jo. A najednou logicky přicházíš na to, že vlastně to asi... A myslíte, že ona to teda prodávala dál? Tak nábytek chápu, to si zařídíš byt, ale když máš oblečení pro děti, které nemáš, tak to asi musela... No tak ona neměla děti, ale možná to prodávala dál. Ale vlastně já jsem zase narazila na jednu věc, o které jsem si říkala, že vlastně to nejde, že všem těm, kteří posílali pomoc, bylo ženantní dožádat si lékařskou zprávu. Ono to je lékařské tajemství, je to citlivý a ptá, prostě když tam máte onko, tak vám tak jako říkáte si to přece si nikdo nevymyslí. Mm-hmm. Jo, a už vím, že to nejde, prostě bohužel. Že se holce člověk musí zeptat a musí chtít tu zprávu třeba. Já teda dost chci jakoby dokumenty vidět i není mi to příjemný, ale nedá se jako svítit, protože se na to dárci třeba dost ptají, jestli jakoby ten dar jde do správných rukou. To je prostě říkali mi v patronu dětí loni v létě, to je taková soukromá nadace, že loni v létě evidovali z 70% podvodných žádostí z těch všech. 70% prostě bylo podvodných. Tak to chce opravdu detektivní práci potom teda. Že prostě lidi jsou dneska schopní, tak je covid, je prostě nouze, že jo, bude sociální krize, že třeba lidi jsou schopní falšovat i nájemní smlouvy, aby získali příspěvek na kauci. Jo, wow. Že to na to, abyste jako měli detektivní kancelář, no. Oni tam na to mají přímo jedno oddělení, mi říkali tenkrát. Že nejenom ženy umí síťovat, i lidi, kteří mají nouzi, tak umí síťovat. No. Tak my jsme vynalézavý národ v těchto věcech, jo. To zase jako nebudeme si tady jako namlouvat, že nejsme. A kolik vás v tom je? Ono to zní jako hrozně full-time job. Přece to máte klikání rozhodně teda. Ještě máte i jiné joby, ne? No, tak jak se tohle dá zvládat? S tím covidem se tohle rozjelo, ale to spousta lidí v tom covidu rozjela tyhle ty aktivity, protože se to hodilo. Bylo to docela dobrý to udělat, jo. A ty nákupy dělám já a mám paní Petru v nadačním fondu pomoci, která kliká se mnou nákupy, to je hrozná pomoc, klikáme dvě. A ten šatník dělám vlastně s kamarádkou Verčou, to děláme spolu. No. A vždycky na začátku je to jako brutální, jo? Jakože já třeba málo spím a vždycky si ale říkám, ale pak se to zajede a bude to dobrý. A Veronika už mi říkala, no jasně, pak zase něco vymyslíš. Jo? Dalšího. No, já doufám, že ne. Jako jo, ale... No a jak to je, když jsem kupříkladu člověk, který by vám chtěl pomoct, tak kam se může přihlásit? No my od toho, no teď se, teď, no kam se může přihlásit? No může se... Jsem do divadla, asi na týden. Přesně tak. Ne, my máme teď dysfunkční web, jo, takže teď úplně nemám adresu. Máme info@šatník.org. Tam se může přihlásit, nebo přes můj Facebook třeba. Vygooglujem, že? No. A nebo případně jsem do divadla Pod Polnovkou, nebo potom... Teď bych se nenosila věci. Ne, to už jsme si s Eliškou, vaší PR holkou, říkali, že to nebudeme dělat. Eliška říkala, tak tady můžeme udělat sbírku. A já říkám, ne, to nechcete udělat sbírku. A ona říká, ale u vrátnice je prostor. A já říkám, jako tam jak byste myslíš? Pak neprošli. Ne, opravdu, to nejde, na to se člověk musí připravit, protože jakoby, Pražáci jsou skvělí, jako velkorysí dárci a nosí velký panta. Takže teď v květnu ne a od června zase bude sbírka. Není to trochu depresivní vidět, kolik oblečení člověk nepotřebuje? Tak já to vidím u sebe doma, jako mám, ten mě to taky přetejká, že jo? No, protože jak jsou ty e-shopy s oblečením, tak a tam jsou ty slevy, že jo, tak to prostě nelze nekoupit, protože to by se člověk cítil okradený, když to nevezme, že jo. Ale ty mámy, co chodí, jakoby, co tam mám, tak to mají fakt, bych řekla, tu práci
rády. A já to taky ráda dělám, to třízení, protože věšet na štendry, na ramínkách hezký věci je jako super. To jako, mě to hrozně baví. Mě to štvrý, že to musí pověsit na ramínku. No ne, protože tam jsou fakt jako krásné věci a to jako, to je radost vypalovat. A nemáte potom chuť si zase něco vzít do domů? Ne. Ale holky si můžou brát, ale jako jo, to je jakoby, to je skvělý, no. Oni, to je prostě jak když děláš v sekáči, prostě vezmeš. No ne, to my nejsme právě sekáči, my bereme jenom bez dírek, bez žmolků, bez flíčků. Hezky. My to máme omezený, aby to byl takový butikový styl. Tak to vám nemůžu vůbec nic dát. No, já taky dávám. To si jenom myslíš, to se ještě podívala hluboko do skříně. Ale musím vám říct, že vlastně na tom šatníku je příjemný, že, nebo zajímavý, že ono to je hned vidět, ten efekt, jo, že ty mamky přišly třeba poprvé, podruhé a pak už začaly chodit a vypadaly jinak. A oni třeba říkali, a to mám od vás. A oni chodili hrozně dobře oblečený, jakože, že jako jim to strašně slušelo, že to, jako to fakt... Šaty dělají člověka prostě. Jo. Ne, že by předtím byly nějaký jako potrhaný, ale tam máme tam hezký věci a ono jim to sluší, no. Nice. A potkalo vás třeba, jako, že jste se tam seznámila s nějakou ženou, nebo s nějakým mužem, že jakože se vytvořilo třeba přátelství, že najednou díky tomuhle, jakože s těma, co chodím, tak s těma, jo, vydáte dál. Jo, jasně. Mm-hmm. No jo. A pamatujete si na nějaký konkrétní příklad? No spoustu. Jakože nějaký příběh takovej prostě, který byl třeba jakoby hrozně smutný, a který mi ta pomoc nějak... prostě nám tak já bych řekla třeba jednu, protože tam je fakt jako, tam mě fakt zaujala Anička. Tady, když přišla poprvé, tak byla taková celá strašně unavená, strhaná a přišla s malinkýma dětma, který byli takový taky, všichni byli, na všech byl vidět jakoby takový velký provoz, jo. Jakože ty děti byly nějaký, ono taky bylo dešťovo, takže byly takový odbláta. Všichni byli takový hrozně rozlítaný. A teď Anička má krásný výrazný hlas, takže mě upoutala jakoby hned. A teď ona mi říkala, a já teď mám nějakou prostě situaci a nemám doma skoro nic v té skříni. A ona přišla ten den už později, kdy nebyla fronta, protože vždycky dopoledne fronta byla veliká, ale ona přišla před zavíračkou. Takže my jsme měli čas a dali jsme jí hned tři veliké tašky. Jo? A uplynul týden, měli jsme zase otevřeno, protože v těch kasárnách jsme byli každou sobotu. Přišla ženská. Úplně, ona má velmi pěknou postavu, jo? Jako štíhla, vysoká štíhla. Přišla najednou prostě ženská, jako voháknutá, měla udělanou hlavu. Říkala, děti mám doma, nebo děti jsem dala na hlídání. Hrozně jí to slušilo, říkala, a já jsem upekla buchtu. A já, když jsem ji pekla, tak mě to udělala hrozně jako dobrou náladu. Už to, že dělám tu buchtu, tak jsem si udělala i hlavu. Přišla ta sama Anička a od té doby jako nám chodí modelka, no, jako... To je super, že to člověku zvedne tak vlastně jakoby sebevědomí, no takovou chuť prostě do toho dalšího života, i když je těžký. Že... Ale teď to měla takovou zákrutu, já doufám, že by se nezlobila, že to ani říkám, že teď když jsme tady byli v úterý, tak za mnou přišla, že něco probrat a najednou se mi rozbrečela spontánně, protože ex-partner definitivně jí jakoby oznámil, že, jak on to říkal, to je takový to typický totiž, musí začít žít. Začni znova beze mě. Musí začít žít, takže odpojil notebook. Potřebuji prostor. Přesně, potřebuje prostor pro další, že musí konečně začít žít. A takže sebral notebook a zmizel. A, no a to mě hrozně jako naštvalo. No. To mě přišlo. A to se jako stává těm holkám, že si vyslechnou. A teď jako nic proti klukům, ono se to stává i klukům. Ale ta věta, musím začít konečně žít, tak vy si říkáte, a co ty děcka jako... který zůstanou v tom starém neživotě asi, jo? jako, jo? Vy dokážete sehnat ještě různé další věci. Co ty notebooky? Tam, to jsme navzli vlastně. Kolik? No, to bylo hustý. To začalo no já jsem dostala totiž od Českých spořitelných 10. A v létě už. A sušila jsem si. Já jsem si říkala, ono se něco stane, tak až se to stane, tak jako teď nebyl důvod, jo, jako v srpnu je rozdávat. No a oni zavřeli školy, že jo, v říjnu. Takže jsem to vyhlásila, že mám tady 10, nebo 10 jich myslím bylo. Mám 10, takže dáme, jo. To jsem napsala na svůj Facebook a ozval se mě advokát Radek Novotný, Radek Pokorný, já jsem ho strašně volám, Radek, teď už je večer, Radek Pokorný, že dává dalších 10 a píše mi, ale já seženu ještě další advokáty. A sehnal asi další 4 lidi, kteří dali každý taky 10. Jo, no a takže on už to pak obvolal spoustu lidí, takže už mě pak třeba za 2 dny volala Diana Rocherová z Deloitu, partnerka Deloitu a říká, a my dáváme 70 tisíc a volám do T-Mobile a oni dají SIM karty. Jo, a taky se to začalo, ten biznis se začal síťovat a to jsem najednou viděla před sebou, jak mi začali ty manažeři těch jako velkých firm psát, že taky dávají a oni se začali síťovat mezi sebou, ten český biznis. A z tohohle vznikla vlastně sbírka na notebooky, kam pak T-Mobile dal jich 400 těch notebooků.
dalších jako 400. Jo, super. Takže najednou z toho je přes víc než 1000 notebooků. Ale to, a to byla věc tady těch jakoby biznesmenů českých a advokátů takových těch jakoby movitějších lidí, kteří začali jakoby kupovat notebooky, no. A ale zase do toho ještě zapojila, která napadlo to třeba někoho, taky dala notebooky. Pozitivních věcí. Napadlo to třeba někoho z politiků, že by si u vás udělal očko. To bylo právě to bylo kontrastní, jo, protože vlastně v létě stát oznámil, že vlastně uzákonňuje distanční výuku a že všichni jsou připraveni ve školách. No, nebyli připraveni, že jo, jako pořád spousta dětí nemá notebook a takže vlastně rok strávila doma na domácích úkolech, jako to je úplně hrozný. Určitě, no. Jsem to nemyslel, jakoby teď, jako, že bys něco změnili, ale že třeba sám od sebe, jakože ne za politickou stranu, nebo to, ale že sám od sebe by někdo přišel a jakoby z těch politiků a jako snažil se v tomhle tom vlastně jako pomoct. No za mnou nepřišel, ale to mohli udělat po svý ose. Takhle, z komunálních politiků vím, že se pokoušeli, že dělali, jo. Ale nepřišli za mnou a já bych asi s politikama ani nic dělat nemohla. Jo, tomu rozumím, spíš mě zajímalo, jestli byl ten zájem vůbec. No. To je v pořádku. Ale třeba ještě v březnu jsem narazila na dítě, to mi psala Ester Janečková, kolegyně vlastně z televize. Jako to jsem si říkala, jak je tohle možný. Psala mi o notebook pro holčičku, strašně smutný příběh, že holčičku se stará babička, protože maminka je závislá, tatínek ve výkonu trestu. A holčička po závažné chorobě z dětství, závažné, která jí nechala i nějaké následky, ale velmi šikovná holčička, studijně velmi nadaná, je jí třeba asi 8, a že teď ta babička umřela ještě do toho, takže v péči té maminky, která se jako snaží, je prostě na odvykací kůře. A že ta holčička, že ta holčička nemá, to byl březen, že nemá notebook. A já jsem si říkala, jak to, že děcko, který prostě jako malý prodělalo onkoléčbu, umřela mu babička, tátu má buchy kde, máma je prostě v odvykací kůře, jak to, že nemá v březnu notebook, jak to, že to by mělo mít ten notebook jako úplně první, aby aspoň něco v tom životě mělo jako dobře, jo. Tohle vůbec nepochopím. A měl by se o tyhle věci starat stát? No ne, já nebo jako sociální systém státu je prostě tady je docela velký. Jako máme tady sociální organizace, ale máme tady sociální úřady, máme tady sociální pracovníky, jako sociální odbory. Mm-hmm. Nechápu, jak tohle dítě propadlo. Já tím sítem nechápu, vůbec to nechápu. Mm-hmm. Jak to, že bylo bez notebooku. Takovýhle děcko, který má za sebou takovýhle jako ranec hnusu, aniž by se o to jakkoliv jako zasloužilo, jo? No teď už notebook má, doufám. Má, no, ale jako za půl roku po té, co zavřeli školy, prostě, že jo? Vlastně jako... Ty jsi nebyla přítomna na Zoomu s paní učitelkou? No asi nemohla být, když neměla notebook. No těžké. To je vlastně zavoluju hroznou dekou, no, ale... Ale říkáte to tak pozitivně. Ale je tam světlo na konci tunelu, my ho cítíme všichni. Světlo akorát ty příběhy jsou teda drsní. Taky to je termín, který se tady docela hodně skloňuje. A setkáváte se často se zadlužením dětí, jakože je to hmatatelný problém, že často vznikají zákony, které tomu mají celkem jakoby zabránit, ale mám pocit, že nejsou teda ještě dotaženy. Myslím, úplně. Že ne, no. Vlastně my jsme dělali před čtvrt rokem reportáž o 11-letý dlužnici, kterou odsoudil soud vlastně, ano. Protože ten dluh udělala její maminka... Na odpadech nebo na čem nebo? Ona si na ní vzala půjčku? Jo, ne. Ale ta maminka nebyla jakoby špatná maminka. Ona prostě byla v nějaký jakoby životní tísni a prostě to napsala na ní, protože si neuvědomila, že to na to dítě může spadnout. Tam byl nějaký problém prostě, jestli neměla občanku nebo byla v exekuci. Tam byl nějaký prostě technický problém, kvůli kterému ona to dala na dceru, ona si to neuvědomila. Ona si to neuvědomila, takže to napsala na dcerku a pak skončila vlastně ve vězení. A když byl ten soud, kde tu dcerku odsoudili, tak teď mě vlastně v Člověku v tísni říkali, že oni ji vůbec nepozvali k tomu soudu. Tam byl nějaký prostě i problém, že ten stát jako to blbě jako vyřešil, takže odsoudili fakt to. A ta soudkyně, to je vlastně hrozný, ta soudkyně toho Mosteckého soudu fakt to dítě odsoudila, tak to zase jako nemusíte jako soudkyně dělat. No to asi ne. No. To fakt ne. No. No. Postavit se takhle před prostě, nevím, jestli mají soudci kladívko, ale tak se to představuju. Před náměstskou říct, no, za 12 tisíc, no. A dopadlo to dobře, oni to všechno to odpustili, všechno a ta maminka musí zaplatit jenom ten původní dluh, který byl 2 tisíce asi. Ale takže to dopadlo dobře. Díky tomu, že jste to zmerilizovali. No, ten člověk tisní to našel a dal nám to. Takže vlastně najali právničku, advokátku té holčičce a dopadlo to dobře. No. A co chystáte v budoucnu?
takhle tady s touhle, s tou pomocí. Bude já doufám, už nic. Ale něco přijde zase, jak říká ta naše kamarádka. To je zase něco napadlo. Tak to přece neskončí, ne? To takhle no, ne, skončí to v nějaký Černa konkrétní otevřeme, den? Teď jsme, hostujeme, v divadle pod Palmovkou, jo? Jako host, no, my hostujeme, vy uvádíte premiéru hry Maminky. Yes. A od 1.6. budeme v tom šatníku v Pražské tržnici a tam budou maminky pracovat. A to poběží pořád, to bude pořád a pak už nic nebude. Já už zase jako... A myslíte, že bude klikat do konce života prostě? Nebo dokud, budu mít, dokud tam budou peníze, tak budu klikat. No. A to ono to vypadá, že tam asi jako, že budou. Tam že? Bude víc a víc peněz. No. Ale řeknu vám, že pro mě vlastně to, že jednak ty maminky sami uvádějí, že pro ně je lepší, když něco dělají a za to mají jako poděkování ten nákup, než když přijímají nákup jen tak. Rozumím. Jako mnoha lidem ta natažená ruka jejich nevyhovuje. Některým fakt, jo, jsou lidi, kteří záleží. Ale třeba těmhle těm maminkám, co chodí pracovat, ty vyloženě uvádějí, že by jim bylo ženantní si vzít nákup jen tak, že vlastně tohle je ta ideální, nebo ideální, že tohle je ta jako, pro ně přijatelná varianta, že to je něco za něco prostě. A já jsem vděčná za tu pomoc, jo, protože jako já bych to sama nevytřídila, to je fakt pracný. Tropico Palm Beach. Špinavý hygge z Palmovky. No a jak se teda zvládnout, teda, když ještě každý týden připravujete 168 hodin? To děláte fakt takhle ve večerních chvilkách? Nebojíte se toho, že to někdy... No, nekoukám se na telku večer. No tak jako, já nekoukám se na telku a nečtu knížky. Teď, musela jako jste odložit knížky. Teda třeba čtení knížky? Knížky jsem odložila, no. Ale už to bylo loni v tom březnu, já už jsem dlouho nečetla. Fakt jako, to mám vyplňovalo volný čas. A teď, no tak ten večer, než jdu spát, já chodím spát po půlnoci, tak ty tři hoďky na to mám, to není zas tak málo. Teď budu dneska večer dělat seznam protože teď děláme online videj, že děláme balíčky z toho, co máme tady u vás na malé scéně. Děláme balíčka, posíláme maminkám a tatínkům, tak teď mám žádosti, tak já udělám excelovou tabulku, tam to všechno vypíšu a holky dělají, zítra budou balit balíčky. A je to tak někdy, když jste říkala, že už se tomu třeba rok věnujete, že už jste rok nepřečetla knihu, tak jestli máte taky takový, že přijete, že jste unavená a řeknete prostě partnerovi, hele, nemůžeš to naklikat dneska za mě, já fakt nemůžu. On si ze mě dělá srandu, protože on mě občas karikuje, že třeba mě předvádí a říká, jedna mouka hladká. Brebentíte sama pro sebe. Hezky. Tak on je ten sortiment dost podobný, takže on z toho člověku hrabe, že jo, je prostě furt vidí ty kolínka, jo, potom. No ale pojďme ještě ke 168 hodinám. Vy jste za tenhle náš velmi oblíbený pořad docela hejtěna, že? Každý to má rád, ale někdo to miluje. Tak na dezinformační scéně, ano, jo. Ano, ale... jste vlastně hvězda dezinformační scény, když se to vezme. Jo, tak včera starší dcera říká, děj, mami, tady jsi na fotce. A to je fotka... To je taková koláž, jako je hromada hnoje. Pak jsou hnojníci další. A já jsem ve třetí řadě vedle Moravce a senátora vystrčila. Tak to je celkem podstat, to je dobrý. A teda říká, mami, ty jsi stejně poce. A pak čte, hnoje české politiky. Ona je ve třetí třídě, jo. Hnoje české politiky, moment. A jak to, že to našla? To jí někdo poslal. Já jsem měla otevřený na mobilu Facebook a tam můj šéf redaktor Volner to sdílel, protože tam je taky v hnoji. Takže ona si to všimla úplně spontánně, já tam jsem. A jsou jakoby, vaše dcery, vy máte dvě dcery, no, že? No. Tak jsou jakoby v pohodě, nebo je to třeba nějakým způsobem třeba i jako zasáhlo, že jako nějaký lidi jsou na mámu zlí, nebo něco takového? Tohle podle mě moc neřeší. Takže budou mít podobný humor jako vy. Že to máš ty hlavičku, ale jinak jako ten hnoj moc neřeší. Ale jinak samozřejmě, že to totálně popálení seroš. Nás to jako pobavilo, takže z tohohle se teda jako rozhodně nikdo doma nehroutí. Skupky hnoje, jo. Vy máte jednu tu, nevím, jestli to můžu říkat epizoda nebo jednu tu neděli, tak máte i skoro milion. Někdy jo, někdy je míň, někdy je milion, no. Záleží, co jde před náma, jo. Když je tam jako úspěšný seriál, tak máme milion, když je tam něco méně úspěšného, tak nemáme milion. Podle toho se to vlastně pozná, kolik lidí se koukne potom na 168. No, dokážete to i nějak vycítit, že tady to určitě to bude virální, bude to hit, bude to zajímavá reportáž? Ne, kolikrát říkám, tohle pojede a nic a
a pak máme nějaký videa, které mi přijdou celkem banální a je to třeba skandál, jo. To jako... To se nedá takhle poznat dopředu, že no, jak tak, to zahýbe s divákama? Tak třeba když ministryně Maláčová řekla o premiéru Babišovi, že je debil, ano. To jsem si říkala, jako to jelo hned. To bylo teda hned minuta, ani ne minuta, hned pravý Kalousek, myslím, že ten to napsal první, že tady ministryně o svým premiérovi říká, že je debil. Tak jo, tak jasně, že jsem věděla, že to je mimochodem, ne? A náhodou jí to natočila. Ona to řekla těsně po rozhovoru, kde ano. Právě němž neříkala, že je někdo debil, kde celkem byla konstruktivní a pak řekla tu pravdu. Když to skončilo. A to se asi stává často, že? Jakože. No. Vlastně, vy vlastně, já nevím, jestli jste někdy dělala takhle, jakože, že jste vedla rozhovory z politiky, jo, taky? No. Jsem byla parlamentní zpravodajkou nějakou chvíli, než začala 168. Jo, takže vy musíte vidět ten rozdíl, ne? Takže oni asi mluví jinak, než se zapne kamera. No, to je to, co mě na tom politickém zpravodajství štvalo, že speciálně třeba ten Kalousek, když byl jakoby vrcholné politice, tak u něj, když byl třeba šéfem KDU ČSL, tak u něj bylo typický, že on měl jednu větu, kterou vám jel pořád dokola. Ať jste se jakoby ptali na cokoliv, on si jel tady tu naučenou větu. Ono to je dobrý, protože on tím pádem docílí, že v tom zpravodajství pak má přesně, bude co chce, ale není to, jako to není ta pravda, jo? To je prostě nějaká jeho naučená fráze. Že jo? Takže tohle mě vlastně vždycky štvalo, protože ta realita je trošku drsnější, jako mimo, jo? Mimo ty kamery, ve skutečnosti, jo? Že trošku před tou kamerou se každý jako přetvořuje, bych řekla dost. No a když to vypne, tak potom jsou najednou ti chlapci vlastně i sympatický. No nebo když když potřebují hrát tu show, tak se ukazují v trošku jiném světle, hezčím, než jak je to jako doopravdy. Mm-hmm. A to vědí vlastně jenom ti reportéři a novináři, protože my lidi, co se nepohybujeme v tomhle prostředí, tak je fakt známe jenom z telky. Mm. Mně se často stávalo, že se mě třeba lidi ptali, a to se stává jako novinářům, co dělají politiku, koho jako volit, jo. A my jako jo, právě my vůbec nevíme, jo. To je úplně nejtěžší. My je známe. Že, přesně, tak to je fakt hrůza, jo. No jasně. Jako no a jak se to vlastně dá udělat? Jak se dá dělat novinařina bez toho, než by člověk projevil ten názor? Když už jsou nějaký jako těžký váhy, který člověka fakt jako vytáčí a štvou, když ho máte před sebou a vedete s ním rozhovor, tak jak se to dělá, jak se docílí toho, že vlastně jste v pohodě? No ve zpravodajství skutečně jako více méně kladete názory vedle sebe. Třeba v České televizi v tom zpravodajství je to úplně obvyklé, že každý politik si řekne svoje a jde se domů. Ale v publicistice nám umožňuje i kodex České televize, že vlastně jakoby postoje a názory jako zaujímáme, jo? Že prostě prezentujeme už tu událost v nějakém světle, oslovujeme odborníky, co si o tom myslí, snažíme se tomu přijít na klub a potom, co získáme za informace, tedy se snažíme dospět k tomu, co to asi znamená. Takže to tak není úplně, že nemůžeme. Jo? Mm-hmm. A já třeba za sebe vnímám tu názorovost v tom, že třeba nemůžu veřejně říci, volím Miloše Zemana. To říct nemůžu, ale můžu k němu zaujmout kritický postoj, protože to se jaksi od novináře z principu jako očekává. No, ta kritičnost, jo? Ne ta podpora. To máme zakázané, ale kritičnost politiků, to máme naopak v popisu práce. Tak on snad vznikl i nějaký v etickém kodexu České televize, jakýsi Lex Nora nebo něco takového, vy jste to někdy popsala. Co to je za ten bod toho etického kodexu? Že máme, já si to teda už nepamatuju, jak to přesně zní. Já taky ne. Ale vím, co tomu předcházelo, že máme jakoby se krotit na sociálních sítích. Jo, že nemáte být sarkastičtí a nebo nějak ironičtí. Uměřeně, no, ale já si myslím, že to neporušuju, že jsem to neporušoval ani předtím. Ale právě co tomu předcházelo tady tomu Lex Nora, že třeba, když byl 17. listopad, tak jestli si vzpomínáte, tak tam často se děje to, když je 17. listopadu na Národní třídě u toho památníku, že část politiků chodí v dobách, kdy tam není moc... Po půlnoci nebo brzo ráno. Že kdy udělat Babiš před dvěma rokama. No přesně, přesně, před dvěma lety to tak udělal. Takže já jsem pak i jednou psala, že na Národní třídě budeme celý pořad, 17. listopadu, my jsme nevysílali tehdy kvůli tomu svátku, ale psal jsem, no ale budeme všichni na Národní třídě a nebudeme se tam plížit v noci jako někdo. Jo, jsem jako někdo. A členu Rady České televize, panu Váňovi, který než přišel do Rady České televize, tak dělal mediálního poradce hnutí ANO a panu Babišovi, tak tomu se tohle třeba nelíbilo, že to už jsem jako řekla moc.
Ale chyto, ale, potrefená ale jako husa zabíhala. Ale když jsem to řekl, jako no? Jsem tam jsem neplížila jako někdo. Někdo. Ano. Jako někdo. No? Jako někdo. No, ale on se tam našel, pan Váňa, tam našel svého živitele někdejšího a nelíbilo se mu to. K té radě České televize cítíte je dýchat takhle za krk? Asi jo, že? Asi to není moc příjemné. Necítíme dýchat za krk, jenom vnímám ty věci, které se tam dějou. Je to zajímavé, protože na to jsem nebyla úplně zvyklá z minulosti. Ale tak, no, tak jsou odrazem doby. No. Já si všímám, a netýká se to jenom rady ČT, ale obecně, že se do různých jako postů a pozic dostávají lidi, kteří dřív v tom veřejném prostoru se jako neobjevovali nebo neměli šanci se tam jakoby dostat úplně. Teď se to jako děje, jo. A jsou to často jako lidi, kteří zároveň bych řekla, se pohybují v příliš velké blízkosti politiků. Takže jako pak se nabízí, že za to mají ty posty. No, jako vždycky ty rady mediální bývaly často jako sveřepé, jo, ale teď, když jsem poslouchala slyšení kandidátů v poslanecké sněmovně a co oni jako byli schopni vyprávět, a někdy mi přišlo, že se i třeba snaží zalíbit třeba hnutí SPD, to bylo patrné, tak to mě fakt jako, a z toho, co tam říkali, tak to mě fakt jako překvapilo. Ono to trochu znělo jako z knížky Harryho Pottera, jako někteří právě tady na tomhle slyšení. Jeden z nich jako obzvlášť vypadal, že prostě vypadnul jako z ministerstva kouzel, prostě když na to bylo nejhůř, když ho ovládal Voldemort prostě. Pardon, jenom. Já všechno přirovnávám k Harrymu Potteru. No, ono totiž mi přijde, že když přijdou kandidáti na to slyšení, kandidáti do rady ČT, tak jsou kritičtí, aby jako to chápu, protože mají dělat tu kontrolní funkci. No, ale jako právě ten obsah té kritiky mě někdy jako překvapil. To jako jsem koukala, no, že to jsem neslyšela předtím, tak že jako když pan Veselý, který má tu přezdívku Xaver, občas když veřejně něco vypráví a nepůsobí, někdy mám pocit, že není úplně zorientovaný třeba v tom tématu té kritiky, tak vždycky přemýšlím vlastně jako ta odbornost, kvůli které tam je, není mi úplně zřejmá. Je tam zatím možná by mohlo být něco jiného než jenom ta odbornost. No. Třeba. Jenom bych to taky uzavřel. No tak tohle je zrovna moderátor, který jako rád politikům vyjadruje své sympatie, když je má ve studiu, tak to už je z principu taková zvláštní dost věc, jo. To je pravda. Já se na to nekoukám. On říká těm politikům říká: "Můj hlas už máte." To říkal Klausovi juniorovi, třeba můj hlas už máte. Nebo když tam měl premiéra Babiše, tak měl tu jeho čepici silné Česko. Tak to je zvláštní. Aha, takhle to udělal. Ne, já jste naladil toho hosta, dělá to dobře, co mu vyčítáte? Ježišmarja. Když se tam ten respondent dobře cítil. A tak my se taky řekli, že sledujeme váš pořad. Že? No, my jsme takový jako Xaver. My jsme tři Xaverové, bože. Ne, Anora není politička. Já jsem politička. Jo, tak to je dobrý. My se tady můžeme pochlebovat. Jo. Jo. Nám se to moc líbí, co děláte. Nemáte jako křivkovskou? Máme, jo? Ano. Silné Česko. Chodíte třeba do divadla někdy? Co jste viděla naposled v divadle? Co jsi ty viděla naposled? Já jsem naposledy byla v Davidském na podzim. No. Co jste viděla? To bylo něco s Ivanem Trojanem. Já většinou chodím na hry s Ivanem. Něco s Ivanem Trojanem, takhle by se mohla jmenovat každá hra. Ale já myslím, že Ivan je v každý hře. Jakýkoliv filmy se tak mohou jmenovat. Jakýkoliv český film by se jmenoval. Něco s Ivanem Trojanem. Ale u vás jsem byla naposledy na Bohyních. Žitkovských. No, no jasně. No tady soutěž ještě laskavé. Tady jsou dvoje bohyně. No, to je taky a ty se mám, totiž já jsem říkala vaší PR holce Elišce, že jsem ty laskavé bohyně taky viděla, ale pak jsem si uvědomila, já jsem totiž i četla. A to je super, to je, ta knížka je úplně neuvěřitelná. A tak jsem zjistila, že vlastně jsem je možná neviděla, že jsem na ně jenom měla lístek. Rezervaci. Laskavé bohyně, to jenom pro posluchače můžeme připomenout, jak se jmenuje ten pán, co to napsal. Ale to tam Little. To je hrozně tlustá knížka. No, tam má 900 strán a to je úžasná ta knížka. No, takže já mám vlastně závazek, že teď první, co bude, že půjdu na ty laskavé bohyně. A Žitkovské jsem viděla, no, to jsem viděla. To tady byla i Katka Tučková tehdy, vlastně autorka. Ano, byla, to byla nějaká. No a my jsme seděli tady vepředu. To jsem od Katky měla jako... Paní Tučková, potom když to skončilo, tak tam byla, tak se podávala ruku s námi herce Maja, teda bych přiblížil posluchačům na tom hraju postiženého chlapce. Protože Jakub se na postižené chlapce, jak se tak říká, specializuje. Je to tak, je to moje specializace. Jeden z jeho šeplíčků hereckých. A tak podávala tu ruku těm lidem, je hezký tohleto. A pak podala ruku tým a říká, vy jste to měl těžký.
Ale já si myslím, že to myslela v dobrým. Že ne, právě, že? Já myslím, že to myslela. Já jsem toho brečela od té hry teda, no. Fakt? Rozumím, ona je smutná. Ale tam ten moment tý nějaký smrti. No, jich je tam strašně moc, tak bacha. To je tam, teď já už nevím, já už si to nepamatuju. To je totiž hra, kde se jenom umírá a furt se někomu berou děti. A nevidíte světlo na konci tunelu, hlavně, to temný. Přijďte se na to podívat, jestli máte dobrou náladu, bohy, že budou taky takové. A Katka byla jako autorka knihy, byla spokojená. Ty si to hraje všude, že jo, tak ona to už viděla určitě. No, ale tak to je právě jakoby důležitý, že jak to dopadne, že to jako ten autor nemusí mít úplně pod kontrolou, no. Teď to dokonce snad udělá v Liberci, nebo mám pocit. Novou úplně adaptaci toho. Že už jsou asi dvě, mám pocit. To je zvláštní, myslím, že jsme došli k tomu a teď nevím, jestli právě s Kateřinou nebo s někým, s kým jsem se o tom bavila, proč se to vlastně těší tak strašně velké popularitě. A jsme vlastně vyvinuli teorii, že je to možná proto, že jsme braní jako ateisti, ale že ta touha potom meta, potom jako přesahu. Nějakým přesahu, je vlastně hmatatelná. A že tu ateičnost, já si tu ateičnosti vysvětluju naši velkou náklonnost k různým horoskopům, věštkyním, kartářkám, že vlastně potřebujeme to někde ventilovat, něco to mezi nebem a zemí, takže vlastně, jako ono se říká, že i některý členové vlády třeba chodí ke kartářce. Já nemůžu jmenovat, protože to nemám potvrzeno, ale fakt, no. Cože? Já dokonce vím, to by bylo, děláte si ze mě srandu. To si chodit ke stejný kartářce. Ke mně to teda, přichází úplně, já jsem byl předevčírem jako u naší... Mě to šokovalo, že tohle to jako je možný. Já jsem byl předevčírem u naší kolegyně, která mě, Ivanka Vojtilová, a která mě vyprávěla, že v 90. byla taková jistá paní, ke které ty politici chodili. Nejenom politici, ale manažeři a tak, ale nevěděli, že tam chodí i ty ostatní. A že měla trošku pocit, že to tak jako řídí. A já jsem včera natočil takovej sketch pro Reflex s Jitkou Smutnou, která mi hrála maminku, a ona hrála přesně tuhletu kartářku. Vy jste teď další člověk, který to v posledních třech dnech říká. A jako hrála, a kde to je jakože satira politická, jako na to, že tam chodí ty současní politici a raděj se a to, ale tak já si myslím, že něco takového musí opravdu existovat. Jakože nějaká ženská, asi to je ženská. V kuloárech se to říká, no. Že prostě ale jako nechci konkretizovat, protože ale vím, kde to je to místo. To místo. A bude distanční výuka hodně někde. No, ne, tak dřív volali Jolandě a teď už prostě se chodí někam jinam. Jo, ale já jsem jednou byla u jedné známé, která v jiné zemi provozuje takový to otevírání třetího oka a tak. A stěžovala se mi, že v té zemi hrozně zpřísnili zákony, že se to tam už nedá dělat. Jo, a tady je to dobrý v Česku. A já jako tohle fakt nejsem příznivcem, jako že si pročistí dálnici, než vyrazí a takhle prostě nemám, já to jako fakt to neakceptuju. Nezdílím tenhle životní styl. Ale do toho i vlastně tyhle tý známý volal nějaký člověk, že se chtěl objednat k ní a ona mu říká: "Otevírání třetího oka, jo? A kolik je vaší dceři? 12. Dobře, tak přijďte." A to mě úplně vyděsilo, vám řeknu. To jsem si říkal, chudáci některý děcka, co teda musí podstupovat. No. Když už takhle s tím vyroste, tak no, to potom... No. Prostě jako slyka, přijde... že to je takový pragmatický, podle mě lidi... Druhý díl v síti se budeme jmenovat v kouli. A takový pragmatický lidi, jako jsou třeba politici nebo tak, řekl bych třeba spíš materiální založení, že potom můžou vyslyšet někoho jakoby takhle úzovkách ezoterického nebo duchovního. No. Že na to slyšeli. Že tady EZO jako má úplně živnou půdu. No. Má to teda. Ale i vlastně ty dezinformace, které jsou tady tak úspěšný, to je vlastně všechno velmi podobné. Ty alternativní výklady všeho, že jo? Jakože to vám zatajili, to vám v ČT neřeknou. Šiřte, sdílejte. Než to smažou. Klasická hláška na konci. No nevím, jestli bychom si taky neměli nechat poradit dramplán na příští sezónu u nějakýka. Podle toho, kdo k ní chodí. Ale my se potom, až skončíme, tak se Nory zeptáme, kde přesně je to místo. Ona nám to určitě řekne. A kdyby třeba hledáte ty nápady na to, vy jste něco jako šéf-redaktorka toho vašeho pořadu? Já jsem dramaturgině. Mám šéf-redaktora Marka Volnera a já jsem dramaturgině tý 168. Takže rozdáváte takhle úkoly. A jako hledám témata. Pořád kolem sebe, rád. Netočí se vám to furt dokola, že to už jsme dělali a pod něco podobného. A tak já se pořád snažím najít to, co jako hýbe, jo. To, co, jakoby já vždycky, když to někomu vysvětluju třeba ve škole, tak říkám, já chci najít takové ty věci, o kterých se baví dvě ženský ráno v tramvaji, když jdou do práce. Tak to chodí to... samo, že to je zajímavý, to prostě no, musím, se stane nějaký skandál. Já nerada jakoby přepisuju kolegům jejich věci,
tak se snažím nacházet vlastní. Pořád. No ale právě, že to dvě paní se baví v tramvaji, tak to je jasné, to k nám přijde ke všemu takovýhle příběh, ale potom vy tam najdete častokrát i nějaký story, o kterých se nebaví a jsou vlastně zajímavé. A je to podle mě těžký to hledat takovéhle právě. Jo, ale zase, když to děláte, tu profesi, tak se vycvičíte, že pak už vlastně, já si furt zapisuju něco do svého mobilu jako poznámky a teď mě hrozně baví v poslední době drobné činy jednotlivců, jo? Nebo jak to nazvat, jakože pomáhat může vlastně úplně každý. Teď jsme třeba našli lékaře, on je kardiolog z jedné pražské, jakoby z velmi kvalitní pražské nemocnice, který prostě ve svém volnu, ten lékař, kardiolog, kupuje byty a ty pronajímá sociálně slabým. Za prostě poloviční peníze a pak si založil takové sdružení a už teď pod tím sdružením skupuje ty byty. Dneska třeba jel předat jeden byt do Ústí nad Labem, jo. A jeho sen je mít, kolik on říkal, 100 bytů. Jo. A ty prostě pronajímat jako lidem. Ale nesnaží se to jako medializovat nebo nejde s tím, nedělá to na odiv. A jak ho objevíte? Protože on má za manželku učitelku, která se mi zmínila, protože ta učitelka scháněla notebook pro svého žáka a napsala mi kvůli tomu notebooku a vlastně se mi zmínila, že manžel zase utratil rodinné peníze. On si dokonce vzal hypotéku na tenhle. On si vzal tu hypotéku, jo. Na jeden z těch bytů si bral i hypotéku. Ona říkala, chápete, on si na to vezme i hypotéku. A ona jako je ráda, ale pravdou je, oni nemají třeba chalupu, že jo? Oni sice byli domku v Praze, ale nemají chalupu, ale on má byty tady pro sociálně slabý. No, vlastní. To je super. To je dobrý. Já jsem viděla reportáž o otcích samoživitelích. Jak těžké je najít otce samoživitele? Těch je málo. A oni chodí i do šatníku. Chodí k nám jeden a to je úplný borec. Jo. Ten má 3 nebo 4 dětská. Ten je fakt hustý. A je na ně sám. Jo. A manželka odešla? Myslím, že poslední nechala v porodnici. Jo, ten otec je takovej, on je takovej korbič, jo, takovej, že tam vleze a hned to poznáte, že vždycky ty ženský se kolem mě jako se vždycky slíknem, protože přesně, jo, on chodí v takový kvalitní teplákový soupravě a na stehnu má obrázek pitbula, jo, takže jasně. Takový jako korbič. A vždycky přijde s nějakým z těch dětí, nechodí nikdy se všema a my jsme ty děti postupně oblíkali a já mu vždycky říkám, no a jakou má velikost? A on, to já nevím, to já musím vyzkoušet. Já ty velikosti vůbec nevím. A to je takový ten mužský přístup. To vyzkoušíme, uvidíme, ne? To musíme vyzkoušet, no. No a teď přišel právě s dcerkou a strašně roztomilou a ta měla zrovna má růžový období, takže vlastně odešla s obrovskou taškou, koupit růžovou. Ježíš, někdo se mu to vysypalo někde před chlapama. Ne, ten otec úplně výborný, jo. A já mu říkám, aby byste pro sebe něco nechtěl. A on, ne, já ještě když jsem vydělával, než tady spadly ty děcka doma, tak jsem si koupil kvalitní oblečení, to už je 8 let zpátky a ono furt drží. To je hezký. No, dobrý. Udržitelnost. Ty tátové jsou teda bývají úplně jiný. To je úplně, jako poznáte to na první pohled, že ta tatínkovská rodina funguje trošičku jinak, jo? Ale dobrý ty fotrové. Nebo hodně v regionech mám. Často to jsou třeba fotrové, co mají tři malinký, jo, třeba teď dva jsem narazila, který měli tři malinký děti doma, takže když jsem mu třeba volala, a tak tam bylo blbě slyšet, protože tam furt řvali nějaký děti, co jako si hráli. To byl hrozný hluk. To jako, já bych asi sama měla problém s třema malýma dětma doma, jo. Vždycky jsem si říkala, jak on to jako, no. Jsou dobrý. Fréři. No a u těch tatínků je to tak, že oni, jako málo se o nich mluví, protože jich je míň. Ty mámy se už o tom umějí trošku víc zasadit, protože jsou většina, jo, 90%. No. Takže ty tátové mají slabší hlas. No dobře, co si budeme povídat? Že hodinka uběhla, ale máme tady ještě nějaký speciály, Jakube. No, když se řekne Libeň, vybaví se vám něco? My se každýho ptáme. No jo, já jsem tady kdysi bydlela v Kandertově. No, takže Libeň. A teď je to už úplně jiný, ale tehdy jsem vždycky jela z práce z Kavčích hor a jela jsem na tu stanici u Kříže. Jo, to je tady kousek nad váma. Já bydlím na Osmíkových, takže a normálně někdy od invalidovny jsem tehdy, to byl rok 2001, to jste asi ještě nebyl ani na světě. A jste milá. Ale normálně vždycky jsem si všímala, že od invalidovny se sociálně proměňovalo obsazení té tramvaje. No to se to byla taková dělnická čtvrť chudší, jako no. Pro mě jakože my když jsme s klukama jako malí jeli, mě bylo 17 v té době asi, v 2001, ale my když jsme, takže ještě o pár let dřív, když jsme jeli přes Karlín, tak tam se nevystupovalo.
tam jako jsem, tam bylo spousta Romů, nebo Cigáni, jak oni chtěli, abychom jim říkali. Tak, no, no. A to, a tam jsme se báli, tam jsme jako to, tím jsme jenom takhle projeli a doufali jsme, že nenastoupí někdo, kdo nás bude prudit. Jo, to je zajímavý. Já si Karlín z té doby vůbec nepamatuju, ale pamatuju si ho z povodní v roce 2002, což bylo těsně po tom, co jsem zmínila tuhle historku, protože pak se ten Karlín hodně proměnil. Jo, jo, pak tam to, nějaký pak to domy spadly. A u nás v Lidni teda už až po kousek dál. To se těch Romů zona jako dotklo, že ten Karlín se, a dneska je Karlín vlastně luxusní kancelářskou čtvrtí. No. A já myslím, že to stane z Libně za chvíli. A u toho Karlína vlastně, když jsem začala sbírat ty notebooky, tak velmi často mi chodili maily s firem, dobrý den, máme pro vás 9 vyřazených notebooků, může zase pro ně zastavit. A vždycky jsem pro ně jela do Karlína. Normálně prostě, zase Karlín, to není možný. Tak vám děkuji za odpověď na Libeň, to jste řekla hezky. No Libeň dneska, ale tak Holešovice se proměnily, že jo? To je hipsterská čtvrť, to je jako patrný. A tu Libeň si myslím, že to čeká. Tady ještě je jako rurální, i ta Palmovka samotná je prostě ještě jako před. A to je dobrý si jako i zažít, že jo? Jako tu starou Libeň. Než se to přestaví a tak. Ještě pořád se chodí čůrat za synagogu, jako za Hrabala. No a dcera chodí do školy Bohumila Hrabala. Mm-hmm. Takže to byla vlastně dřív škola na Korábě, tam jsem chodil já. No ne, ta je na Korábě nad tím. Ona vlastně je rozdělená ta škola na dvě školy. Aha. První stupeň je přímo Hrabalka proti Libeňskému zámečku a na Korábě je o stanici Vejš. Tam je ta škola o stanici Vejš na Korábě, tak to se jmenuje základní škola Bohumila Hrabala, tak já to nechápu. No, ale jako, jo, ale je to ta pobočka na Korábě a tam je i školka zároveň. Aha. Ano. No. Mám ji taky vychozenou. No tak dobrý, tak víme, že má Jakub školu. Já jsem se nazeptal na něco a pak nakonec toho vzniklo, že mám školu, super. No na ty základce já jsem tam vevnitř nebyl, oproti ještě ten Sokol, že jo, tam jsme teď natáčeli, ten veliká budova, perfektní. To je vlastně místo obřích budov, že jo, kdy tam je ta základka, naproti je ten Sokol. Pak je tam Bílej dům. Pak je tam radnice, že jo. Ano. No to je, tomu se říká radnice, se říkalo Bílý dům, protože je to bílý. Jo. No. To jsou vysokánské budovy s obříma oknama všechno. Ano. Takový jako monumentální. To mě nenapadlo, ale že se může takhle proměnit nějaký sociální obsazení tramvají. Já to poznám třeba, když jedu hodně ráno do tramvají, tak jsou tam vlastně jiný lidi než odpolko, než večer. A zároveň to potkáš, tady je taková vynikající naproti zastávce Palmovka, je jídelná, taková, která má otevřeno třeba od 7. Není to denní bar, je to fakt jídelná a máš tam takový ty poctivky, jakože dostaneš fakt hotel. A tam prostě jdeš a já jsem tam zašel třeba v 8:30 ráno, když si dám polívku a tam vedle mě stojí člověk prostě a tlačí prostě svíčkou ze 6. Ale on přišel v noci z práce, celou noc makal, přišel a teď si dává a pak si lehnout. Takže se to mění i v jídelně, nejenom v tramvaji, to sociální místo. Takhle hezký Terezo, věci. Řekni něco hezkýho. Noro, máte nějaké špinavé hygge? Já jsem byla poučena, co to je. To je nějaká hnusný projev mýho chování. No, že jo? Ale který vám dělá dobře zároveň. Jako, no, ale za který se stydíte, my to z vás nechceme úplně to dostávat. To je hodně, ale to se většinou, to musí to být hnusný. No. Ne, no je takový to je takový to. Je to tak, jenom Tereza to má jako hnusný. Já to mám hnusný. Může to být jako nechutný, jakože třeba, jakože. Nemusí to být nechutný. Jako já jsem měl, už to tady zmiňuji, jsem sbíral po psovi hovínka, takže je dobrý, když to hovínko je tuhý. Než když je jako, než ten pes má průjem celá. A tak mě to dělalo dobře. Jo, mě třeba to nevadí u mýho psa, ale vadilo by mi to u cizího psa. Já nevím, proč mi ty v úzovkách vlastní hovna jako vadí. Dobře to říkáte, dobře. No. Ale po cizích psech to bych normálně nedokázala zvednout. To je fenomén. Možná to bude vidět ta kartářka. Tak co to špinavý hygiem můžeme považovat za to, že byste nezvedla hovínko že mi vadí hovínko cizích psů. Ale vašeho psa vám dělá dobře? Vůbec, to mi vůbec nevadí. Syna, absolutně nemám problém. To mě normálně, jakoby, když jsem měla děti malý, tak mě absolutně nevadily ty jejich hovna. Dobře to říkáte, to přesné slovo. Tak u těch mých zvířat je to úplně stejně vlastně. Uh-huh. To je nějaký zvrhlej mateřský cit normálně. Jo, to možná bude. Že na ty zvířata se to transformuje. Takový, jako na ty děcka? No, jasně, že mi nevadí jejich výkaly, no. To mě fakt nevadí. Jeden pejskař v Ostravě mi říkal, jo, to počkej, když jsem sbírala hovna po mém štěněti malinkatým, říkal, to počkejte, to v zimě je to strašně příjemný, protože když si to strčíte to v tom sáčku do kabátu, tak to hřeje. Tak to je příklad hezkýho hygge. Co vás čeká ráno? Jdete do telky? No já rozvážím děti do jejich ústavů, jo, a pak jedu, pak jdu, tady je bistro u dvou krav kousek, tam mám kamarádku, tam já vždycky ráno přijdu s notebookem a se svojí tiskárnou
A připravím tam tabulku balíčku s oblečením, vytisknu to tam, do toho si dám tam Hemenex a kafe a pak to nechám tady u vás na non-stop recepci pro holky. Holky začínají v 11 a budou dělat balíčky. Hezky, takže Já tady operuju po Praze 8. Já bydlím v Klecanech, ale předtím jsem bydlela na Praze 8, takže tady to je jako moje. No tak to je fajn, takže to jsme nevěděli, že jste patriotka taková, to je dobře. A co byste teda matkám, který přijde do divadla Noro, doporučila za hru tady pod Palmovkou? Noru? Asi ty bohyně, ty žítkovský teda, ale ty laskavý ne. Tak to jsou takový, ale obě dvě to jsou jako žerebky takový, tak možná třeba... Teda myslela Noru a ne domeček pro panenky. To jsem neviděla, ale viděla jsem tady kdysi, ale to jste taky ještě nebyli na světě. Viděla jsem tady kočku na plechový střeše rozpálenou. Ale tak to já jsem viděl taky. S Vilmou. Ano, to já jsem tady viděl taky. S Cibulkou. No jasně, a to bylo výborný, No a to už je teda, tyjo, to člověče, jestli to nebylo ve 20. století ještě, jako. Ne, ale to, jestli jsem ji viděl já, tak to není tak zase tak dávno. To jsem totiž viděla, než jsem se rozvedla. Jo, a to proto to pro mě bylo takový jako že vás to zasáhne, jo. No. I když tam to dopadne dobře, že jo? A což mě ne, ale takže to byl takový rok 2007. Mm-hmm. Ale nikdy se v divadlech dějou takové věci, že my jsme tady měli kolegu, který byl na představení ještě na základce Edith a Marlene o Edith Piaf. Mm-hmm. A koukal se na to ještě, když byl na prvním stupni základky, pak vyrostl. Ta inscenace se pořád hraje a on v tom potom i hrál tady. A jednou jsem tady byla s dětma na nějaký k hře ke dní dětí, to byla odpolední hra, byla nádherná, protože ten klukem do toho trošku zamíchal i politiku, byl takový vlastenecký lehce, on měl, myslím, že měl trikoloru dokonce, že byl, pro mě to bylo na, kdy to bylo na 1. máje, nebo to bylo na 1. máje. Jako dávno už to je, nebo jakože? To je tak 3-4 roky a bylo to hrozně hezký, to byla odpolední hra pro děti. A my jsme ještě přišli pozdě. A tady máte tu cedulku, že vlastně nepouštíte, že jo? A oni nás pustili. Dobře. To jsem byla šťastná. Ta naše divadelní plánšenka. No, tak 3-4 roky, no, to bylo hrozně hezká divadelní hra. Ono tam je napsaný, páč, někdy to prostě to představení hrozně jako vyruší, když je jakože když je to soustředěný třeba nebo tak, no, jasně, když někdo otevře dveře, tak. A já jsem tak kdysi taky nechápal, když jsem ještě byl na škole a přišel jsem sem do divadla pod Palmovkou jako hrozně daleko, vůbec jsem to tady neznal a paní uvaděčka mě už nepustila. Taky mám s tím takovou zkušenost. A nebyl jsem samozřejmě Nora Fridrichová, která byla vpuštěna, což je hezké. No a to nebylo dáno tím, to bylo dáno asi těma dětma zuboženýma, který by přišli o hru, že jo? Poznávají vás lidi takhle na ulici, že máte pocit, že vás někdy takhle, že máte teď, nějakou protekci? Teď se mě dost ptají, kdy můžou přinést oblečení. Teď mě, na mě útočí na ulici, kdy zase budeme dělat sbírku. Tak my vám děkujeme, Noro. Já děkuji za pozvání. Bylo super popovídání. Vypili jsme tu lahev, že? No, skoro. My jsme ji vypili s Tomášem spíš. Ale vy jste měli aspoň trošku. No, jo. Děkujeme, tak ať si daří. Děkujeme. Děkuju vám taky, už se těšíme, až otevřete. Ano, a kupujte vážní posluchači vstupenky pro matky samozřejmě. K nějaký paní kartářce, která nám to řekne. Matka, co bych podpořil, a Nora Fridrichová, děkujeme. Děkujeme. Díky. Tropico Palm Beach. Špinavý hygge z Palmovky.